Tak ahoj všichni, co se zatím připojili. Ještě čekáme na Andrejku. Šla si prostativ, ahoj. Šla si prostativ, abyste na ní dobře viděli. Takže čekám, až se připojí. Přeji všem taky dobrý večer. Jinak, abych se teda představila, tak já jsem Terka, dělám socials v Juru, takže všechno, co je tady vyprodukovaný, tak dělám já, tak jenom, abyste byli v obraze. Ještě než teda Andrejka přijde, ahoj, můžu být modelka, i když jsem menší než 170 cm. 170 cm je opravdu fakt jako minimální výška a většinou bohužel modelingové agentury neberou modelky pod 170 cm, je to opravdu hodně jako hraniční. Takže než se Andrejka připojí, tak klidně, jestli máte nějakou otázku, na kterou vám zvládnu odpovědět, tak se klidně ptejte, abychom tady neseděli úplně potichu. Každopádně, jak se dneska máte, co jste dneska dělali? Já tady zčeknu, jestli někdo něco nepsal. Můžu se zeptat, jestli bude stream uložený. Měl by být uložený. Uložím ho. Můžu být modelka, i když jsem trošku při těle. Samozřejmě jako plus size modeling je volba, i když v Česku mi přijde, že úplně hodně agentur se vyloženě na plus size modeling nezaměřuje, ale určitě to zkus, za zkoušku nic nedáš. Já mám výšku 77, zkus odeslat určitě fotky do agentur a uvidíš, třeba to vyjde. Myslíš, že bych mohla zkusit štěstí, když je mi 15 a mám 175 cm? Určitě. Vždycky je lepší to zkusit. Buď to vyjde, nebo to nevyjde, takže tak. 172 je většinou takový minimum, který agentury a i klienti chtějí, takže 172 už si myslím, že je reálná výška. Určitě se můžete ptát na otázky. Myslím si, že Andrejka většinu z nich ráda zodpoví, takže určitě se ptejte. 153, to je opravdu málo. Takže minimálně připojuju Andrejku. Mělo by to... Já tu čest vidět, tak alespoň vím, si, to je milé. Ahoj, Andrejko. Nazdárek, ahoj. Já se omlouvám za menší zpoždění. A také za případné nedorozumění s mojí Wi-Fi. My jsme zatím tady probrali otázky ohledně modelingu, takže klidně si myslím, že i ty s tím můžeš začít jako téma, jak ses ty vlastně k tomu dostala, protože si myslím, že holky to určitě zajímá. Jaký byly ty začátky, všechno bylo, takže klidně nám o tom popovídej. Jaký byly mý začátky? No tak já musím říct, že byly docela rychlý, protože já vždycky říkám, že jsem se k modelingu dostala jak slepej k houslím. Hlavně asi skrz Miss, protože mě jednoho dne něco osvítilo a z něčeho nic jsem se rozhodla. Asi i trošku jako vlivem nějakých svých přátel a takový jako holčičí diskuse jsem si říkala, hele, jestli to letos neskusím, tak už asi nikdy. No a rok na to, co jsem to v podstatě vyhrála, jsem se přihlásila právě do Pure a tam má cesta začala, takže fakt jako úplnou náhodou. Úplnou náhodou. A myslíš, že tě to nějak, nebo měl latit ta účast v misce, nebo dejme tomu, pak i ten modeling v něčem jako život. Já vím, že to zní kliše, ale změnilo ti to život, když to tak řeknem? Hele, zní to jako kliše, ale přijde mi, že můj život se vůbec nedá srovnat s tím, jaký byl předtím. Asi jako to, kdo jsem dneska, si myslím, že se zas tak nezměnilo, krom toho, že jsem jako nabyla nějakých zkušeností, ale ty jako zájmy a možnosti, které se mi teďka nabízejí, o nich se mi předtím jako ani nesnilo. Takže změnilo. Myslím si, že ta otázka je fakt na místě.
A takže nebyl to takový ten tvůj sen, protože spoustu modelek třeba vážně jako malé holčičky chtěly být modelky, úplně se to vysnili, pak k tomu došli, takže u tebe to nebyl takový případ asi úplně. Hele, tak jako pořád jsem byla taková ta princezna, která tahala všechny možné šaty a podpatky, kterými nebyly, ale jakože bych vyloženě jako vyrůstala svědomím toho, že to jednou chci zkusit, byla strašně jako stydlivý dítě, ale extrémně a hrozně dlouho a myslím si, že mi to jako zůstalo, takže to, že jsem se pak přihlásila, já jsem hlavně doma, u nás bylo jako nastoleno, že nejdřív škola, prostě rozmysli si, kde chceš studovat, kde chceš pracovat a pak teprve jako vymýšlej takovýhle hlouposti, takže já jsem to úplně zvrátila a jako neplánovaně. A co jsi teda měla být, když bys nebyla modelka a influencerka, dejme tomu? No, já ti to řeknu takhle, jo. Vzhledem k tomu, že jsem si posílala přihlášku na vysokou školu na policejní akademii, všeobecné lékařství, ekonomku a FTVS, tak mé představy o tom, kým jednou budu, byly opravdu dost jako roztřepený. Ty jo, já si vůbec tě neumím představit ani v jedné roli, ani jako v policejský, ani v lékařský. Myslím si, že tohle ti sedne úplně nejlíp. Každopádně máš třeba nějaký rady pro holky, co by chtěly zkusit modeling nebo začínají s ním, protože ty už máš za sebou, dejme tomu, jako docela dlouhou cestu, tak je něco, co bys do začátku takhle poradila, ať už lidem, co nad tím přemýšlí, nebo lidem, co už v tom průmyslu jsou, ale nějakým způsobem chtějí líp prorazit? Já se teda omlouvám, mě začal někde volat, takže mi vypadnul úplně ten začátek, ale co bych teda doporučovala, když se chceš jako do toho vydat, nebo jak vydat zda? A možná třeba lidem, co už vlastně se v tom modelingovém průmyslu pohybujou a chtějí se nějakým způsobem někam dostat, protože myslím si, že ty jsi jako modelka docela úspěšná, tak jestli máš nějaký takový jako své tipy nebo rady, které bys mohla předat. A co si myslíš, že je tím klíčem k tomu úspěchu? To je jako, hele, otázka, ale myslím si, že pokud to nějakou slečnu nebo kluka zajímá a baví ho to sledovat a třeba jako někde tam vzadu to má, že by to jednou chtěl zkusit, tak ať už to vyjde nebo ne, tak si myslím, že je strašně důležitý jako do těch věcí občas skákat po hlavě a nebát se toho selhání, protože když to člověk neskusí, tak pak si nikdy nemůže říct, OK, prostě aspoň jsem to zkusil jako a šel jsem do toho, takže si myslím, že jako úplně nejdůležitější je fakt ty věci jako zkoušet a nebát se toho, když se to nepovede a zkusit to třeba jako znovu. Podle mě jako s modelingem je dobrý začít co nejdřív, protože já jsem začala jako poměrně dost pozdě a ochudila jsem se o takový to jako křesání toho diamantu. Já už jsem jako byla poměrně jako zralá na to, aby jako mě někdo vybičoval k obrazu svému, takže jsem byla asi dost tvrdohlava a asi i dost stará na to, abych jako zvládla třeba 3 měsíce někde v Ázii, kam ty holky jako výjíždějí. Takže tohle z toho já jsem třeba nezažila, ale jako k tomu modelingu to patří určitě, takže jako nebát se toho a zkusit to jako co nejdřív. Mhm. Jak všichni, nebo co takhle já vím, tak ty seš u klientů taková hodně jako oblíbená, máš prostě něco v sobě. Čím si myslíš, že to je, že prostě každýho zaujmeš, kdokoliv s tebou spolupracuje, tak je z tebe nadšenej. Čím si myslíš, že to je? To je takováhle sprcha úplně jako lichotek. Tak to víš, tak jako co je tvoje takový to kouzlo osobnosti, nebo máš nějaký, ty mi přijdeš hrozně jako pozitivně naladěná, tak máš nějaký třeba tipy na to, jak prostě, vždycky, když tě potkám, tak si takový sluníčko, tak... Ježíš, to jsi teda strašně milá, že to říkáš. Ale, hele,
jako neříkám, že já jsem furt permanentně dobře naladěná, mý přátelé by to jako mohli potvrdit. Nicméně si myslím, že když jde člověk jako do práce nebo už dostane nějakou zajímavou nabídku, tak asi by neměl ventilovat svoje nějaký vnitřní to, ať se nechá na doma, protože tam na tom place stejně na to není nikdo zvědavý. Takže já všechno, co mě jako trápí nebo co se mi děje, se snažím nechávat doma a jít na ten plac jako s čistou hlavou, abych když budu odcházet, měla pocit, že jsem jako byla dobrá a byla jsem profesionální a třeba si mě ten klient jako vyžádal znovu, protože myslím si, že když tam přijde někdo znuděný a otrávený, tak to asi nikoho moc neočaruje. Mm-hmm. Na tom něco bude. Když by si měla vybrat, protože ty se pohybuješ jak v influenceringu, tak dejme tomu v modelingu, který ten směr tě baví víc, nebo co tě třeba na určitý té činnosti nebo na té profesi baví, jak na profesi influencerky, tak na profesi modelky, jsou to docela jako odlišný směry, tak v čem se víc vidíš, nebo v čem se cítíš líp? Hele, jak říkáš, no, jako myslím si, že vlastně se nedají dost dobře tyhle dvě věci srovnávat, protože se od tebe očekává vždycky něco jiného. Mě baví asi jako v obojí, protože ten influencering, tam si jako můžeš s těma spoluprácema fakt vyhrát, být kreativní. Já mě hrozně baví stříhat ty videa, takže mě vždycky jako strašně baví vymýšlet ty věci, které tam se stříhá. A pak si to jako několikrát pouštím a pouštím to svým kámoš, jako, hej, co si myslíte, je to dobrý, protože se to samotný mě líbí, takže pak mám i radost, že jsem i já spokojená. Ale ten modeling, to je prostě takový jako pro mě jako hrozně reprezentativní, jít na ten casting, nebo když si vás někdo vybere, tak je to taková jako vždycky pocta a já se cítím, jak když tam jdu poprvé, jako fakt si to strašně užívám, ten moment, že já jsem strašně soutěživá a pro mě je to takový, jako když něco vyhraju. Jo, takže já se tam vždycky jdu přebírat nějakou tu cenu, když dostanu nějaký ten job, protože modeling je prostě taková práce jako poměrně dost křehká a nechodíte do práce každý den, takže o to víc si pak užíváte, když do té práce jako jdete. Třeba nejoblíbenější klient, s kterým jsi spolupracovala v rámci modelingu, tedy, když jsme to tak načukli? No tak to je, zrovna tohle to se mi trošku teďka prolíná, protože spolupracuju s Adidasem a to je pro mě prostě jako za tuhle spolupráci jsem strašně vděčná, protože za prvý jsou tam zajímavý, třeba jsme spolu minulý rok nafotili kampaň, takže to byla skvělá příležitost a navíc propaguju něco, co je mým jako životním stylem, protože ráda sportuju a ty věci, v těch jsem v podstatě vyrůstala a žiju s nimi dál, takže tohle je třeba pro mě teďka momentálně jako velice oblíbený klient. Uh-huh. A naopak třeba nějaká zakázka, kterou bys vyloženě nevzala? Je nějaká? Jako na spolupráci? Na spolupráci. Spíš jsem myslela v rámci modelingu, ale jestli je i něco, čemu by ses ráda vyhla i v rámci influenceringu, tak nám to klidně můžeš říct. Ale já, jako, co se týče modelingu, tak určitě mě nějak jako nebere takový ty jako už příliš odhalený fotky, až to zavání trošku nějakou erotiku. Já prostě mám strašně ráda, když to má vkus a je to prostě všeho smíru. Prostě do prádla mě jen tak někdo neslíkne. Takže přílišná nahota. Tak. To je taky jinak nic jiného tam není. Hele, tak kolikrát se mi stalo, že jsem na sobě měla něco, v čem jsem se cítila jako ne úplně slušivě, ale to k tomu prostě patří, no. Mm-hmm. Dobrá. Já jsem se pak chtěla zeptat, to asi navazuje i na to, že ty jsi většině taková jako usměvavá a přijde mi, že všichni tě mají rádi v uvozovkách. Dostáváš vůbec nějaký nenávistný komentáře? Hele, já jsem si prošla jako velkou sprchou. Myslím si, že to bylo
nebo myslím si, určitě to bylo na začátku toho, když jako skončila česká mis, už se věděla vítězka, tak to asi dost pramenilo i z toho, že spoustu jako lidí, kteří to sledovali, měli i jiný favoritky a vyhrála jsem to já a já zrovna třeba jejich favoritka nebyla, takže tam jsem se jako snesla velkou sprchu, až jsem měla jako pocit, že jsem vykradla nějakou národní banku, jaký mě chodili jako zvrhlosti hrozný. A taky jako si myslím, že lidi úplně hnedka nepochopili, že můj hlas je prostě trochu asi, já ho neslyším, takže já ho neumím ohodnotit, ale tam jsem teprve zjistila, že mám asi jiný hlas, než jako obvykle a tato jako neobvyklost samozřejmě se někomu líbí a někoho pobouří, takže na začátku to bylo dost přísný. Teď se to asi vykrystalizovalo a tak jakoby doufám, že mě na Instagramu sledují víc lidi, který můj obsah baví, než ty, který by nějakým způsobem iritoval. Mm-hmm. Takže dejme tomu, vlastně bylo to jenom po té soutěži krásy, teď už tak nějak nic jakoby neprobíhá, dejme tomu, nebo třeba i v rámci influencingu nic, protože mně přijde, že vyloženě jako, to je takový citlivý téma, který, ve kterém se právě objevuje hodně jako kritiky, hodně komentářů od lidí, tak jestli i v rámci toho jakoby nemáš úplně nějaký větší problémy? Jestli no. To dává... Já ti rozumím, kam to směřeš, ale já sama sleduju ty holky, který to dělají a sama jsem k ním jako kritická pro sebe, nikde to jako nevypouštím, ale sama na to koukám a říkám si, co se mi líbí a co mi na tom přijde třeba zbytečný, nebo jak je to zpracovaný. U někoho se inspiruju, ani u někoho právě naopak, že si říkám, že takhle bych to já jako neudělala. A tím asi, že sama vím, co mě štve, tak se tomu snažím vyvarovat a nikdy to jako nechci prezentovat tak, aby to někoho... vypadlo mi to slovo, ale takový to, že to je nějaký masírování, že prostě sama jsem za to jako vděčná, že to mám a nechci to prezentovat jako, takže podívejte se, já jsem tady na tomhle luxusním rezortu, protože jsem tam třeba i kolikrát díky tomu, že mám tu možnost jako to mít jako spolupráce. Mm-hmm. A tak se s tím snažím i pracovat. Jakože to je ten tvůj klíč, dejme tomu, proč si myslíš, že i jako, že mi přijdeš jako hodně, hodně přízemní, takhle jsem to pochopila, že... No, jakože... Nad ostatní... Tak. Mhm, chápu. No, mě by třeba zajímalo i vzhledem k tomu, že vím, že ty si sama sranda, máš nějaký hodně vtipnej, abychom se zase vrátili zpátky k tomu modelingu, hodně vtipnej zážitek z focení, z natáčení, stalo se ti něco? Dejme tomu bizarno. Já jsem o téhle otázce přemýšlela, protože jsem tušila, že přijde, ale já myslím, že zrovna na place se jako ty legrace tvoří prostě v tom jako cirkusu, co tam kolikrát je a za toho aktuálního dění a asi jako mě nenapadá prostě nic jako zásadního, co se tam kdy stalo, ale pamatuju si jako fakt doteď můj traumatizující zážitek, jestli ho můžu nahradit tím vtipným. A to bylo jedno úplně z mých prvních focení a bylo to, že jsem si skoro neuměla ještě stoupnout ani před foťák, strašně jsem se styděla, říkala jsem si, ježišmarja, všichni mají nějaký lepší úhel, já jsem ani nevěděla, který je můj lepší úhel. Prostě jsem tam jako nebyla si úplně jistá v kramflecích. A přišli jsme tam a mělo to být focení o tom, že ti jako změní image, že já se skoro moc nelíčím, ani jako v běžném životě, když nemusím, tak se prostě nelíčím a je mi tak nejlíp. No a tam to bylo o tom, že ti jako nalíčej víc než obvykle a ještě k tomu úplně jinak. Tak říkám, dobrý, a teď kolem mě byly holky a všem to slušelo jako strašně. A já přišla jako poslední na řadu a teď si vždycky přišel k nějaký holce a říkal si, ježišmarja, to by to jako strašně sluší ty linky, vypadáš fantasticky. A ke mně přišla ta vizážistka a říká, ještě potřebujeme tyrkysový linky. A já,
Ty jo, no hele, já to úplně to necítím, protože já se jakoby moc nemalu ještě ty linky a to a ona, ne, my to takhle potřebujeme. Říkám, OK, tak jsou to profesionál, ale bude to super. Tak tam sedím a teď ke mně chodily ty holky a nic neříkali. Takový to, že neřekli, jo, ty jo, co to máš za, ale nikdo nic neříkal, jenom přišli a koukali jako, jo, jo, tak já jsem si říkala, tebe, tak to je jasný, to je průse. Teď to dokončila, mám hotovo, můžeš se jít podívat. Teď jsem se koukla do zrcadla a říkám, ty vole, tak to je konec. Prostě to vypadá úplně strašně, jako úplná katastrofa. Takže já před tím foťákem nevěděla jsem před tím, co tam mám dělat. A teď jsem se ještě cítila prostě, jak kdybych vzlítla tamhle od nějakého ohně. Fakt jsem se cítila strašně. A přišla jsem domů. Po tom celém dnu, kdy jsem si říkala, že to je, jako, že jsem to neunesla, že to bylo hrozný. Přišla jsem domů, otevřela jsem dveře a v tu dobu můj kluk na mě. Oh, Ježišmarja, ty vypadáš jak čarodejnice. A já, takže to je celou dobu pravda. Takže tohle se bylo asi mý úplně nejhorší focení. Takže začátky byly krušný, hádám. A tak... Já, jako... Začátky, na začátku moc velká sranda nebyla. Ale tak třeba vzhledem k tomu, že věřím, že i hodně lidí, kteří uvažují o tom stát se modelem, modelkou, dejme tomu v Pure, jaký byly tvoje začátky s Pure? Mohla bys takhle lidem poreferovat nebo doporučila bys nás jako agenturu? Co se týče vaší agentury, tak já bych vám dala svoje srdce, protože tak, jak jste mě vyškolili vy a jak mě dokázal jako excelentně zpracovat Roman, což je majitel agentury, tak si myslím, že nebejt jeho a toho týmu, tak jako už modeling dávno asi nedělám. Prostě jako vy jste taková moje modelingovská rodina. Tak to jsme moc rádi. Mimo modeling, protože vím, že tvůj Instagram není úplně jenom o tom fashion a prostě o té módní scéně. Já vím, že ty hodně sportuješ, všichni si toho asi tady všimli. To tak, máš nějaký tvůj cíl, protože já jsem koukala, že ty hodně lezeš po horách. Pak jakože docela za poslední dobu jsem koukala, že ty příspěvky tam docela lítaly. Je třeba nějaký vrchol, dejme tomu, který bys ráda zdolala? Hele, asi úplně takhle ne, ale zjistila jsem právě loni, jsme byli několikrát i v Alpách a byli jsme už fakt na velkých jako vrcholech. A když lezeš takový ty přesuvy, což znamená, že nelezeš takhle, ale jakoby takhle musíš zdolávat, tak takový to nekoukej se dolů, a tak já se jenom tak jako nakouknu, hele, nakoukla se a říkám si, no tak já už jakoby neslezu ani nevylezu, prostě já už nemám sílu. Teď jsem se tam tak držela, tak jsem si říkala, Ježišmarja, tak chceš jako zavolat vrtulník, nebo to ještě hecneš, ale reálně na těch feratách vy jste tam furt jištěný, takže vám úplně nic nehrozí. Ale jako funguje to neuvěřitelně jako překonávání vlastního strachu. Až se třeba kolikrát jako to zpětně beru, když se třeba něčeho bojím, nebo něco se mi děje, něco řeším, tak si říkám, Ježišmarja, už jsem zažila takových věcí, prostě tohle tě nemůže položit, že to fakt posouvá tvoje hranice a tvůj strach, že o to víc mě to jako ještě baví, když tam musíš jako něčemu čelit. Já vím, že... No, promiň. Ale jako, že bych se naplánovala, že vylezu Kilimandžáro nebo Mount Everest, třeba jednou, jo, Rinta Lingmanová taky zdolala Kilimandžáro, tak třeba k tomu jednou taky dojdu. No tak je to takový netypický, že modelka a horolezectví to úplně nejde dohromady, nebo není to moc častý stereotyp, tak věřím, že v tomhle tom jsi taková originální. Ty ano, podle mě jako kolikrát se jako o spoustě lidí ani neví, jako co všechno zkouší, takže si myslím, že třeba nás nakonec bude dost, ale je tam pořád jako to omezení, že když se člověk bojí vejšky, tak bych mu to úplně nedoporučovala, protože tohle je občas hrůzo strašný i pro mě. A to já vejšku jako mám ráda. Jo, tak to tě obdivuju. Já mám teda strach, jenom vylezu 20 metrů nad zem. No každopádně, já jsem si pak ještě vzpomněla, jak jsem se ptala na vlastně tvýho nejoblíbenějšího klienta, což
si odpověděla, že dejme tomu ráda spolupracuji s Adidasem, což i tak jako referuje k tomu sportu a horolezci, tak já vím, že ty jsi měla velkou zakázku v Portugalsku pro Farfetch. Možná jestli bys něco k tomu řekla, protože to je hodně velký klient a věřím, že spoustu lidí ho zná. Tak možná jaký to bylo pracovat pro klienta, který, dejme tomu, je prostě takhle velký a takhle známý? Hele, no pro mě to byl jako velký svět. Za prvý jsem jako konečně okusila, co to je jako vycestovat s modelingem. A mně se to jako hrozně líbilo. Prostě tam ráno tě vyzvedne taxík s těma modelkama, jedete na to místo určený. Tam jsem fotila prostě největší brandy jako Alexander McQueen, Gucci, Dolce & Gabbana, všech. A já, ježiš, to fakt, jako bylo to náročné. My jsme měli třeba 180 outfitů za den nafotit, takže se fakt jel prostě jak Fredka, ale já jsem třeba zaznamenala na sebe, myslím si, že jsem tam byla asi 3 týdny nebo tak nějak, a zaznamenala jsem, že se mi jako trošku změnil vkus, protože oni to tam kombinujou tak, jak by tě na první dobrou nenapadlo, ale když si to na sebe oblíkneš, tak to vypadá super. A přišlo mi, že mě to zbavilo takových jako na chvilku, pak jsem se zase vrátila do těch svých kolejí, ale takových těch limitů v té modě, že najednou se dovolil daleko víc experimentovat. Jasný, tak ono asi vždycky, když vyjedeš do zahraničí, tak si myslím, že tě to hrozně obohatí právě v tomhle směru. Jela se někam, kde se ti to fakt líbilo, třeba mimo Portugalsko? Nějaký tak top zážitek? Jako s modelingem? Mhm. Já jsem v podstatě, jako krom ještě pár kampaní, jako pravidelně jezdila asi jenom do toho Portugalska. Pak už to byly fakt jenom cíleně, že jsme fotili nějakou kampaň někde v zahraničí. Mm-hmm. Ale jako myslím si, že to zahraničí tě ovlivňuje, i když třeba jedeš jenom někam na dovolenou. Já prostě na dovolený nosím úplně jiný outfity, než nosím tady jako poletný. To, možná to znáš sama, že najednou kombinuješ úplně jináč a neznáš hranice toho, co si můžeš dovolit, protože je ti úplně jedno, co si o tom kdo myslí. Určitě. Myslíš, že třeba ta móda v tom nějak formovala, co se týče tvýho stylu oblíkání, jakmile se začala pohybovat prostě v tomhle tom průmyslu, je tam spoustu stylistů, je tam spoustu módních návrhářů, dejme tomu, zlepšil se ti vkus? Já si myslím, že určitě jo, jako já jsem asi nikdy nebyla úplně takovej, jako já jsem nikdy moc jako nebyla taková ta ověšená cingrlátka, všechno, aby se třpitilo, to nikdy jako nebyl můj šálek, ale tím, že jsem se pohybovala mezi lidma, ke kterým jsem jako zhlížela a úplně jsem na nima visela očima, protože jsem jako mě fascinovala, jak to dokážou extrémně zkombinovat a vypadají u toho hezky, tak si myslím, že jsem si jako něco od nich vzala. Nebo doufám v to. Máš třeba nějaký... A navíc, jako já jsem se hodně jsem se zamilovala svýho času do Pinterestu a tam je ty inspirace jako obrovský kvanta. Tak to znamená, takže tě máme všichni followovat na Pinterestu, máš tam nás. No, spíš tam followuju všechny já, jakože tam se ženeš inspiraci úplně na všechno, ať už jsou to outfity, nebo design bytu, nebo nějaký vánoční kartičky, prostě úplně všechno. Máš třeba nějakýho idola, dejme tomu módy nebo modelingu týče? Co se týče jako návrhářů, tak to se mi extrémně líbí. Ivana Mentlová, to je takový zvučný jméno, ale to je prostě královna stylu a to, co ona diktuje, to je prostě jako na tom nejde nic vytknout. Ale líbí se mi třeba i modelka jako Zuzka Stráska, ta je taky jako, to jsou takový jako módní ikony, který nikdy nesáhnou vedle. Určitě. S kým bys třeba chtěla udělat kampaň? Máš někoho vysněnýho? Nějaký vysněný brand? Nějakou vysněnou přehlídku, kterou bys ráda šla? Hele, tak to bychom tady mohli jmenovat. Ale tak, hele, pojďme. Jestli je to jenom sem, tak jako ráda bych si prošla přehlídku z Victoria's Secret. Ještě něco? Cože?
Ještě něco? Kromě Je... To jo, hele, kdybych si odškrtla tohle, tak jsem nabažená do konce života. Nikdo z českých návrhářů, třeba to někdo uvidí a nikdy... Nikdo z českých návrhářů. To jo, já jako českým návrhářům strašně fandím, co se týče jako jejich práce. Myslím si, že český rybníček proto není úplně jako snadnej a toho místa tady pro nějaký jako ukazování není moc skor, když teďka nebyl třeba ani Fashion Week, na který se jako připravují návrháři třeba klidně rok. Takže já bych byla jako ráda skmotřená s kýmkoliv z nich. Dobrá, máte třeba něco, na co byste se Andrejka rádi zeptali? Já jsem viděla, že tady bylo spoustu otázek, každopádně my jsme je asi úplně přeskočili, tak můžu scrollovat nahoru. Kolik vážíš a měříš, Andy? Jestli to není. Není. Záleží na váze, tak jestli k tomu třeba můžeš nějak poreferovat. No, co se týče váhy, tak jsem, no tak takhle, měřím 174 a vážím asi 54. Vždycky jsem říkala 53, ale pak jsem zjistila, že už to dávno není pravda, takže 54, 55. A co se týče té váhy, tak já asi zhruba před 2 lety, myslím, jsem jako přišla do agentury a zjistila jsem, že jako se mi trošku ty křivky, jako trošku se mi začaly, nebo to už je možná díl, to je podle mě 3 roky zpátky, začaly se mi ty křivky měnit. A v tu chvíli mi to jako začalo strašně frustrovat, že co se to s mým tělem děje, prostě já vlastně dostatečně sportuju, hejbu se, nepřejídám se, já nejsem žádná dietářka, ale myslím si, že mám jako přirozeně naučený nějaký stravovací režim, kterýho se držím, ale tam jsem jako začala být frustrovaná z toho, že chodím do té agentury a že mi je jakoby furt poukazováno, Andy, ty jo, teď vypadala slíp prostě, co se s tebou stalo. A v moment, kdy se tím jako člověk začne jako extrémně zaobírat a začne se studovat, začne se prohlížet a přestane se mít rád, tak v ten moment jako se to všechno sesype. A až v moment, kdy se jako řekne, OK, prostě asi jsem teďka neměla svoje období, mění se mi tělo, to musím respektovat. A až v moment, kdy jsem si říkala prostě... je to asi nějaký jako součást toho, tak v ten moment se to zase začalo vracet, aniž bych jako tomu dala nějakou extra prostě snaživost, tak se to zase vrátilo do těch starých kolejí a měla jsem zase zpátky svoje tělo, který jsem začala zbytečně obvinovat z toho, že není dostatečně dobrý. Takže je jasný, že v modelingu se váha řeší nějakým způsobem, ale neřeší se jako na gramy nebo to, ale řeší se obvod a ať to zní jakkoliv, tak je to pořád modeling a ten člověk s tím do toho jde a ví, že na sobě musí pracovat. A není to nic jako diskriminujícího, jenom jako když chce někdo být profesor angličtiny, tak musí dobře konverzovat. Jo, takže takhle to je i s modelingem, ale je tam hrozně tenká hranice, aby se to člověk jako nebral příliš osobně a akceptoval i nějaký své výkyvy, kdy to tělo prostě má svoje dny. Mm-hmm. Určitě. Ono ani asi, jak se tady holky hodně ptaly na váhu, nemyslím si, že jde úplně o váhu, ale jak už Andy řekla, tak spíš o celkovou takovou symetrii, aby to tělo prostě symetricky vypadalo hezky, aby ta holka se v něm i sebevědomně cítila, protože to si myslím, že na tom place taky hodně udělá. Je to strašně. Takže... Strašně důležité jako se cítit dobře a vědět, že když vás někdo do těch plavek slíkne, takže se budete furt cítit dobře a nebudete mít o sebe pochybnosti. Ale myslím si, že to je i taky jako, to je prostě cesta. A je to dlouhá cesta a myslím si, že taková jako dost upěnlivá. No, prostě musí být člověk trpělivý a musí to jako umět přijímat i tyhle ty nějaký nároky. Pamatuješ si třeba na svůj první casting, jaký to bylo? Myslím si, že první casting byl strašný.
Já jsem, ale hlavně můj první casting jako úplně byl na českou Miss a to bylo, to vlastně vůbec nechápu. Já jsem byla v takovém jako asi nějakém divném tranzu, že tam najednou ze mě jako fakt všechno spadlo a až když jsem se vrátila domů, tak jsem vůbec nevěřila, došla a že jsem tam měla ten pohovor. Teď se to seklo, veď? No, mně se to hrozně nějak jako jo, už dobrý. Už je to dobrý? Už v pohodě. Jak Andrejka už říkala na začátku, tak s modelingem je nejlepší začít co nejdřív, takže jestli chceš, tak určitě rozpošli fotky. A co se týče výšky, myslíš si, že už třeba, protože holky tady hodně píšou svoji výšku, jestli jako by s tou výškou se možný dostat do modelingu, myslíš si, že ten průmysl se i ohledně tohohle z toho nějak mění, že ty standardy se prostě posouvají, nebo co si třeba vypozorovala za těch pár let, co se tak změnilo? Myslím si, že se toho změnilo dost, že jako modeling už přestává být čistě modeling, že je do toho jako hodně zapojený ten influencerský svět a že klient si už dost jako třeba i v některých jako oblastech vybírá podle toho, jak je ta nějaká modelka vlivná na sociálních sítích a jestli s nima nějakým způsobem pracuje. Ale to si myslím, že je hodně ten komerční modeling. Ten čistě modelingovský svět, tak na přehlídky si myslím, že ta výška je pořád ovlivňující, ale na fotomodeling už jsem zaznamenala, že ty klienti jsou jako o dost víc schovývavější. Takže spíš pozoruješ takovou tu velkou změnu v tom, že ty klienti vyloženě nejdou už jenom po té jako syrový kráse, dejme tomu, ale chce to nějakou přidanou hodnotu k tomu. Dejme tomu ve formě čísel na sociálních sítích nebo známý tváře, jestli jsem to tak dobře pochopila. Myslím si, že se to prostě začíná tak nějak všechno propojovat, že tím, že je Instagram jako velmi silná marketingová platforma, tak ten klient se toho snaží využívat i třeba někdy ve výběru modelky. Ale jsou taky klienti, kteří pořád zastávají tu syrovou krásu a nehledí na to, jako jestli tu holku někdo zná, nebo jestli používá sociální sítě, nebo ne. Tady se někdo ptá, jestli máš nějaké omezení, co se jako modelky týče, nebo jestli jako modelka nějaké to omezení máš, až už asi ve stravě nebo v jakémkoliv aspektu života. Tak já nemám omezení momentálně žádný. Myslím si, že jako omezení takový má každý svoje vlastní takový, jaký si nastaví, že je to o nějaký zodpovědnosti. Prostě pokud se někdo může jako přejídat v noci a není to na něm znát, tak ten člověk žádný omezení mít nemusí. Ale když vím, jak se moje tělo chová, když bych ho jako krmila neustále nějakýma nezdravýma věcma, tak já sama si to pro sebe a pro svý dobro a pro svůj pocit nedovolím. Já jsem třeba dost bojovala i jako chvilku s pletí a pozorovala jsem, jaký potraviny mě škodějí a ubližujou a byla bych sama proti sobě, kdybych jako si neustále je dopřávala, i když bych vědomě věděla, že mi to působí prostě nějaký problémy. Takže myslím si, že jako každý sám sobě nastavuje nějaký takový bezpečnostní opatření, aby ho to nějakým způsobem neohrozilo. Tady se vyloženě někdo ptá, jestli je něco, co nejíš. Máš vegetariánci, vegan, jíš všechno, můžeš jíst, když chceš, co chceš. Já vím, že teď si odpověděla, že úplně ti nedělali určitý potravin dobře, ale je něco, čemu se vyloženě vyhýbáš nebo na co si vyloženě dáváš pozor? No, já musím teda teďka tady jako poreferovat. Viděla jsem na Netflixu dokument, jmenuje se to Seaspiracy a hrozně bych to doporučila všem, kteří mají rádi přírodu a tak nějak naši planetu, aby se na to podívali a já od té doby se jako úplně vyhrazuju proti tuňákům, lososům, krevetám. Když jsem viděla, jakým způsobem nám to je jako
jako dopřáváno, tak jsem si řekla, že tohle to podporovat nechci, takže jsem vyřadila tyhle potraviny, ale jenom v rámci nějakého svého přesvědčení o tom, že to není správný. Takže nejen tohle, ale jináč jako jsou věci, které nesnáším, tlustý maso, jakýkoliv klepavý maso, nedám do pusy ani náhodou a taky nesnáším kmín a rozvařený těstoviny. Jo, to si myslím. To je, no, česká kuchyně. Jako pozor. Českou kuchyni je tu já jako ráda, ale někdy prostě jsem tam se šlápne vedle. Jasný, no tak ale stále vypadáš dobře, možná, že někdy na to Victoria's Secret molo dojdeš, ale každopádně tady se slečna ptá, jestli teda máš nějakou oblíbenou modelku, co se Victoria's Secret andílků týče, tady koukám. Mně se strašně líbila Rosie, to byla moje jako bohyně krásy. Tak, dá se modeling skloubit se školou? No, já vlastně o tomhle tom nemůžu moc mluvit, protože já jsem se dostala na svou vysněnou školu a pak jsem to zbaběla, jako přerušila a už jsem se tam nevrátila, ale teďka zpětně si myslím, jako stojí to asi jako nějaký nervy, velký úsilí, ale jako pokud člověk chce, tak se to dá skloubit. Mm-hmm. Máš nějaký ale... Promiň. Ne, promiň. Já jenom, že já jsem v té době jako prostě nechtěla, ale to bylo i tím, že jsem byla prostě mladá, člověk přemýšlí jako jinak a nedohlíží nějaký věci, které jako časem pochopí, že jsou jako důležitý třeba. Takže už bys přemýšlela si nad tím, že bys dodělala někdy školu, nebo seš momentálně tak spokojená, že vůbec něco takového jako diplom v ruce nepotřebuješ? Hele, já spokojená jsem, to musím jako zaťukat, ale samozřejmě mít ten diplom v ruce, tak si asi nic nevyčítám a jsem za něj ráda. A já jsem se dokonce vrátit chtěla, jenomže přerušit může člověk jenom na 2 roky. A já, když jsem se zjišťovala, jak tam jsou pak ty podmínky, tak já jsem už se mohla vrátit jenom na prezenční studium a prezenční studium jsem prostě v tu dobu, kdy jsem měla jako spoustu práce a pořád jsme jezdili někam smys, tak to jsem prostě se nemohla vejít do kvalifikace a dálkový studium v mém oboru nebylo umožněný, takže na tom to jako potom skolabovalo. Takže si myslím, jako, že prezenčně asi ne, dálkově s velkou pílí a dřinou, to by se to asi dalo. Tak, máš nějaký zlozvyk? To mě taky zajímá. Zlozvyk? Hele, nechci si nekoušu. No, hele, já ti ani nevím, asi úplně ne. Takhle, až skončíme tenhle ten rozhovor, tak samozřejmě zjistím nějaký, ale jako vědomá se teďka žádnýho nejsem. Jo. No, tak pak tady slečna by ráda věděla, jak by měl vypadat Instagram modelky? Máš nějaký typy, jak by měl a neměl? Já samozřejmě asi nějaký takový typy vím a vzpomenu si na věci, které by se na sociálních sítích modelek asi úplně vyskytovat neměly, ale máš třeba ty na to nějaký svůj osobní pohled? Mám. A víš co, pro mě je jako... Instagram taková osobní vizitka. Jo? Myslím si, že když tam člověk působí třeba jako návrhář, nebo někdo peče dorty, nebo nějak se jako začlenňuje a jako vyhrazuje se vůči něčemu, nebo se na něco hodně soustředí, tak o to se jako odvíjí jeho profil. Takže můj, jako třeba dejme tomu jako profil modelky, tak já to beru jako... takový svůj osobní profil, kde chci, jak, aby mě vnímali lidi nejen jako tu holku, jako z mola, ale i jako holku, která ráda chodí do lesa, sportuje, prostě nemaluje se, jezdí kempovat s kámoškama, že chci, aby to bylo jako lidský, protože mě samotnou nebaví
když je někdo permanentně jako v topu. Pro mě to jako postrádá tu autentičnost a myslím si, že to může jako lidi až skoro frustrovat, protože vidět něčí dokonalý život nepřispívá jako podle mě vůbec k ničemu. Rád se na to podíváš, ale čeho je moc, toho je příliš. Takže si myslím, že profil modelky by měl být profil jako asi nějakým způsobem vkusný, ale pořád z něj cítit jako nějaký normální život. Takže být autentický, ale jo, být autentický. Že jsi jako modelka, z tebe nedělá ještě žádného na člověka, takže proč to zbytečně jako těm lidem na sociálních sítích podsouvat? Naopak si myslím, že lidi se na to chtějí koukat a někdy se i s tím člověkem stotožnit a říct si, jo, prostě tyhle blbosti dělám taky. A jako být normální. Myslíš si, že je OK, teda když už jsme u toho filtrovat nějaké svoje negativní pocity, nějaké svoje trable na sociálních sítích, nebo o tomu úplně neholduješ? Myslíš si, že to ještě zapadá do té autenticity a do toho, že každý vlastně má nějaké svoje problémy, anebo že už je to něco, co by se úplně nemělo filtrovat mezi ostatní lidi? Hele, já zrovna nepatřím mezi zastánce, kdo by jako potřeboval svoje osobní problémy filtrovat venku a nějakým způsobem to přehazovat na ty lidi. To jsou moje starosti a já si je řeším. A netvářím se jako někdo, kdo je neustále jako na obláčku a nic se mu neděje. Ale když mám nějaký takovýhle svoje období, kdy jako nechci slyšet vtipem, tak tam prostě nechodím na ty sociální sítě. A nechodím tam ani z toho důvodu, že mi prostě nedělá dobře, když nejsem ve svý kůži a naopak na mě vyskočí nějaký jako obrázek z toho, že někde jako je šťastný a užívá si. A není to z toho, že bych to někomu nepřála, to vůbec ne, ale z toho, že se tím nějakým způsobem teďka nechci vůbec rozptylovat, chci si to v klidu vyřešit a až budu zase dobrá, tak tam prostě působit. Ale zase někomu to třeba pomoct může, jo? Ale já ten typ nejsem. Já to radši řeknu někomu, komu důvěřuju. Je pro mě důležitý a toho názor mě zajímá a dokáže mi pomoct. Mm-hmm. Jo. No, to byla taková psychologická vsuvka. Ale pak tady znova... Jaký typ cvičení děláš? To by mě taky... Já se taky ráda inspiruju, takže jestli nám klidně tady můžeš poreferovat o svojí workout rutině, tak to si taky ráda. Moje workout rutina, tak já musím říct, že jsem začala, já jsem nikdy nebyla vášnivej běžec, vždycky jsem se do toho jako musela nutit, ale zjistila jsem jediný způsob toho, jak v tom dokáže být člověk jako zodpovědně pravidelný. A našla jsem si parťáka, se kterým chodím běhat a je to fakt jako taková zodpovědnost, že si naplánujete, chodili jsme každý druhý den, teď na to není počasí, já jsem měla covid, takže se ten program jako trošku narušil, ale fakt jsme chodili pravidelně a je to o tom, že se s někým domluvíš a ráno se ti samozřejmě nechce, ale nezrušíš to, protože bys tomu dotyčnímu musel napsat, hele, mě se prostě dneska nechce. Ale to neuděláš, protože bys jako prohrál a tak jdeš a když doběhneš, tak jsi strašně šťastný, že jsi šel. Takže takhle jsem vyzrála na to, že se mi nechtělo chodit běhat, našla jsem si parťáka a chodila jsem běhat pravidelně a také mám trenéra, se kterým chodím cvičit s takovou partou. Já na to domácí cvičení mě prostě chybí fakt ta kázeň a ta kontrola, že mi někdo řekne prostě pojď, makej a ještě dva prostě přestaň šňukat a jde do toho. Takže já potřebuju jako nad sebou bejč, aby mi to jako fungovalo. Takže 17. vyrážíš do posilky nebo tomu ještě dáš nějaký čas? No, do posilky. Já když je léto, tak nasazuju kolečkový brusle, chodím ven, chodím na kolo, takže jakmile je hezký počasí, tak mě už jako ve fitku nikdo nevidí. To je pro mě jako trizna, být hezký počasí a být zavřený v té spocený jako místnosti. Takže to už zase nasazuju takový letní zbraně. Dobrá. A pak využívám takovýhleho počasí a to je jediná možná doba, kdy jsem ochotná jít do fitka.
Pravda, dneska teda nic moc a myslím si, že celý víkend bude taky propršený, takže... Tak to je... To je nejlepší, to je prostě momentálně nejúspěšnější téma, takový to, hej, viděla jsi to, prostě celý týden bude pršet. A všichni to zmiňují, prostě, hej, celý týden bude pršet, to je strašný. Nejúspěšnější téma momentálně. No každopádně, já vím, že ty už si to zmiňovala, ale holky se tady hrozně ptají, v kolika letech jsi začala s modelingem a na to pak navazuje i to, nevím, jak ty si to měla doma, ale jestli máš nějakou radu na to, když rodiče nejsou pro, aby se vlastně jejich dcera nebo syn stal modelem nebo modelkou? No, začala jsem v roce 2016, jsem hrát, takže jsem 2017, takže to jsou 4 roky. Takže já to dělám teprve 4 roky. Ale... No a taková rada, jako jak dokázat rodičům, že je to v pohodě, je, že vy budete v pohodě. Já třeba, když jsem šla dělat modeling, tak moje mamka vždycky jako byla proti tomu a pro ní fakt bylo hrozně důležitý. Za prvý se bála prostě o mý zdraví, protože člověk má vsugerováno, že holky, modeling, anorexie, že to spolu prostě furt jako nějakým způsobem jako kolaboruje. Ale ono to tak není, je to prostě strašně jako o tobě, jak ty k tomu přistoupíš, jako k jakým lidem se přidáš a je to prostě o zodpovědnosti, jak to uchopíš. Hele, když jdeš do modelingu, tak tam můžeš dělat jako šílený věci prostě a může se to jako hodně zvrhnout. Ale když nebudeš chtít, tak z toho vystoupíš prostě nejsilnic, jak můžeš. Dokáže tě to strašně naučit a hrozně posunout. I jako co se týče toho nějakého jako sebevědomí. Já jsem fakt nikdy nepatřila mezi nějaký, jako co se někdy potřeboval ukazovat a někde se jako prsy. Prostě já jsem vždycky byla taková ta, jako když už mi byl dán ten prostor a viděla jsem, jako že se lidi kolem mě jako dobře bavějí, tak to jsem si to užila, ale fakt jsem si vždycky jako oťukávala ten terén a teď prostě vím, že ty lokty potřebuješ, aby tě to obrovský stádo, který kolem tebe je, neudupalo, ale jako mít v sobě pokoru, no. Mm-hmm. Co ty a konkurence třeba? To snášela jsi to nebo snášíš to dobře momentálně? Hele, já si tohle strašně čistím tím, že mám kolem sebe přátelé spíš kluky. A ty mě hrozně dávají takovej ten pocit prostě, že ať neřeším blbosti. Takže vždycky, když mám takovou jako nějakou zvláštní v sobě, třeba, že se ti někdo někam nevybere, nebo že nedostaneš ten casting, tak máš v sobě takovou tu zvláštní bolest. Proč zrovna tahle holka to dostala? Takže já se jdu pak jako uzdravit s těma klukama, kde se to vůbec neřeší a zapomenu na něco, že jako je někdo hezčí než já. Prostě to tak nejde brát, jako těch hezkých holek je všude plno a ten klient si tě nevybral proto, že ty nejsi hezká, ale proto, že se mu koncepčně hodil někdo víc. Mm-hmm. Pravda, určitě si myslím, že je důležitý zmínit i pro začínající holky. Pak jestli bys nám mohla říct o, když jsme u těch nedostatků, slečna se ptá, co strie a celulitída, co se modelingu týče. Tyjo, já mám asi dobrou genetickou výbavu, teď prosím, don't hate me, ale moje mamka ani po porodu nemá jedinou strii, takže já jsem se trošku jako raduju, že by mě to možná mohlo taky potkat, ale slyšela jsem, že na celulitídu jako je dobrý vynechávat sladký, že prostě celulitída se dělá po sladkým, takže ji prostě asi jako omezit. A strie, jako to si myslím, že nejde ovlivnit. Prostě strie může mít i úplně hubenoučká holka, která na sebe nemá gram tuku, takže z těch bych se určitě nehroutila. A určitě to pro klienta jako nemá sebe menší opodstatnění, že by řekl, ha, tam má strie, tu nechcem. Prostě nikdy nikdo jako ještě nesoudil. Jo, určitě si myslím, že je důležité říct, že i hubený holky mají celulitídu a prostě k tomu ženskému tělu patří. A přesně jak řekla Andrejka, tak není to úplně něco, za co by tě klient vykopl z castingu a už tě
kdy vidět, takže... Takže... setkala jsi se s někým, kdo tě kvůli modelingu odsoudil? Ty jsi vlastně mluvila o tom hlasu, že to úplně nebyla věc, že lidi vlastně kvůli tomu tě měli za takovou tu typickou, možná nafoukanou modelku. Je někdo, kdo vyloženě díky té profesi tě třeba nebral vážně nebo tě nějakým způsobem odsoudil a zaškatulkoval si tě? No, oni ti to většinou ty lidi jako neřeknou. Neřeknou ti jako, třeba si to myslej, ale naštěstí jsem měla potom třeba takovou zkušenost právě opačnou, že za mnou přišli ty lidi a říkali, hele ty jo, myslel jsem si, že budeš taková a maková a jsem fakt překvapený a trošku se i stydím, že jsem si to myslela, protože jsi úplně normální. Takže je tam taková nějaká zvláštní nálepka, která se vytvořila. Ono to k tomu i nabízí, jo? Ale myslím si, že pak, když člověk jako to trošku prokoukne a dá těm lidem prostor a šance se předvíst jináč než jako na mole nebo na fotkách, tak zjistí, že jsou jako úplně normální. Ale to je jako ve všem nafoukanej, můžeš být jako v jakýmkoliv sektoru, prostě ať seš, kdo seš a modeling k tomu kolikrát jako nepotřebuješ. Pravda. A někdy, nebo někdy je to fakt prostě jenom taková maska, že si čím víc třeba někdy člověk jako nejistý sám sebou, tím více jako brání a je taková nedobytná pevnost pro ostatní, až to někdy jako může působit, že je člověk nafoukaný. Přitom to je jenom taková obranná schránka. Mm-hmm. Jakou teda ty máš obranou schránku, jelikož tady slečna se ptá, jak lépe snášet kritiku, jak to ty vnímáš, jak se obrňuješ před tou kritikou od zevnějšku? Hele, tak jako trvalo mi to taky, já jsem jako, myslím si, že jsem, víš co mě jako takhle, mě trvalo, než jsem se jako přišla na to, že mě to nemůže jako pokládat a nemůžu z toho nějak zoufat, ale mě jako paradoxně nejvíc pomohla ta obrovská sprcha, kterou jsem dostala na začátku TMS, protože já jsem se o sobě přečetla tak strašné věci, že jsem si říkala, tak nic horšího už nikdo napsat nemůže. A teď, ať se o mě napíše cokoliv, tak jsem proti tomu nějakým způsobem imunní. Prostě vím, jak ty věci fungujou a snažím se ty věci prostě nebrat osobně. Beru si nějakou konstruktivní kritiku, kterou mi řekne někdo, kdo tomu rozumí, někdo, kdo dělá v tom prostředí a může mi to něco přinést, takže se z toho snažím něco vzít. Ale od lidí, kteří ti napíšou hejt a píšou to z domova, z křesla, tepla domova, tak to jako člověk nemůže brát vážně. Určitě. Určitě vždycky je důležitý, ať už v čemkoliv, nemyslím si, že jenom v modelingu, vzít si konstruktivní kritiku, tu, která tě může někam posunout, ale nebrat si úplně na srdce to, co každý o tobě řekne. Ne, ale je strašně, jako je vlastně strašně vtipný pozorovat to, jak ti může napsat 20 lidí, nebo říct ti 20 lidí super pozitiva a pak přijde jeden jediný a dokáže ti to úplně zbořit a říkáš si, tebe, proč to řek prostě, tak co na tom je pravdy? Ale musíš, já vždycky se sebou vedu takový vnitřní dialog a jako snažím se to odůvodnit a snažím se jako třeba i jako myslet na toho člověka, proč to napsal, co to je za člověka a říct si, stojí mi to za to, prostě chci se kvůli tomu nervovat, ale nejsem z kamene, jako taky mě to jako dokáže ranit. Jasně. Ale snažím se to vytěsňovat. Já jsem takový mistr ve vytěsňování špatných věcí. Já to fakt okamžitě prostě zapomenu. Já když se s někým pohádám, tak za týden nevím proč, protože prostě to tam nechci nosit a chci to rychle posílat dál. To je asi nejlepší způsob, který si myslím, že kdokoliv může udělat. Takže abychom se posunuli, je nutné jezdit do zahraničí, co se modelingu týče. Tak myslím si, že Andrejka je super příklad toho, že určitě není nutný jezdit do zahraničí práce. To, když jsi takováhle stará kobra, viď? Tak už není. Hele, ale tak ten velký modeling prostě v zahraničí je. Tady jako
tady jako velký modeling, nevím, jestli se to odtud dá říct. Jako nejde tady určitě klienti, pro který budeš pracovat, pro který bys mohla pracovat, ale jak Andrejka říká, tak takovej ten sen každý holky, která chtěla být modelka, tak na to si myslím, že to zahraničí asi spíš k tomu tak sedí. Ale je to jako, je to super tady si zkoušet, jestli tě to bude bavit, jestli se ti to bude líbit. Myslím si, že bude, protože prostě je to hezký, když se pak vidíš na těch fotkách, nedej bože, je to vytisklý někde v nějakém časopise, tak je to jako strašně krásný pocit, ale růst se podle mě dá prostě venku, no. Určitě. To pomůže, promiň, že ti do toho skáču, ale když jako zkusíš jet ven a seš tam třeba úspěšná, máš to štěstí, tak pak se ti i jináč funguje tady v Česku. Mm-hmm. Určitě. Ti klienti a myslím si, že celkově ty lidi z toho průmyslu na tebe nahlížejí jinak. Takový váženější. Ty třeba předtím, než jsi přišla do Pure, měla jsi nějaký takový, dejme tomu, představy o tom, jaký to je být tou modelkou, třeba, že prostě tě budou z castingu vozit limuzínou, budete na setu pít šampaňský, to mi říkala Bára Fialová, že takhle si to ona představovala, samozřejmě realita je občas trošku jinde. Měla jsi něco takového ty? Ale já jsem si jako... Já jsem ty představy radši neměla vůbec žádný, já jsem z toho měla fakt na začátku strašný stres, co tam budu jako vlastně dělat. Já jsem dlouhou dobu měla pocit, že vlastně modelka nejsem a že jsem takovej převlečený nějaký jako takový nějaký, já nevím, nějaká osoba, která se tam dostala úplným nedopatřením a vždycky jsem měla strach, že to jako někdo rozpozná, že to prostě, že vlastně modelka nejsem. Takže já jsem hrozně jako... tak nějak se užívala to, že tam vůbec můžu být. Já jsem na začátku byla hrozný strašpitel. Občas tam jít prostě bez očekávání, pak tě asi nemá co zklamat. No, jako jo, no. Ale říká se, že na casting by si měl chodit jako vítěz. Jít tam prostě s tím, že to vyhraješ. Že si tam jdeš pro tu kampaň. Mm-hmm, pravda. Ať už je to cokoliv, tak jít ten casting tak, jako bys dělala casting. Jo. A že jako tam nejít, jako jdu to zkusit, ale já to jdu vyhrát. Mm-hmm. A tak to si myslím, že je tak ve všem, že kamkoliv vkročíš a je z tebe cítit taková ta energie, tak si myslím, že to hrozně udělá velký dojem a to nejenom v modelingu, takže... No jasně, protože pak tam, když tam přijdeš jako hromádka, tak nikdo ti jako z lítosti tu kampaň nedá ti proto, hele, ono bylo takový drobek v koutě, prostě pojďme ji zkusit a třeba bude mít potenciál, ale když tam přijde nějaký ESO prostě, který z něj jako fakt srší ta energie, že to chce, mm-hmm. tak tý bych tu kampaň dala taky. Určitě. Co říkáš na větší diverzitu v modelingu, která je teď momentálně, která je hodně ve světě propagovaná? Nějakým způsobem tomu tleskám a líbí se mi to, ale myslím si, že jako prostě všeho s mírou, jo? Hrozně se mi líbí, že se holky zapojují do kampaní, kde jsou prostě všechny ženský těla a tvary a všechno, ale dost bojuju s tím prostě, aby holky nesklouzly jako k nějakému vytleskávání obezity. Prostě obezita je správná a je potřeba to tělo jako udržovat zdraví. Prostě. A obezita zdravá není. Ale ženský křivky zdraví jsou, takže prostě najít ten balans a udržovat prostě to tělo zdraví. Mm-hmm. Už dávno si myslím, že modeling není o tom, že to budou jenom takový jako ramínka a holky, který prostě ani jako ženský nevypadají. To už to jako hodně.
Hodně, hodně. K tomu patří asi i různé nedokonalosti, ať už třeba spletí, jak se tady pár lidí zeptalo. Měla jsi někdy nějaký větší problémy s pletí? Myslíš si, že problematická pleť a modeling jde nějakým způsobem dohromady? Dá se to nějakým způsobem řešit? Nebo jak na to nahlížíš? Měla jsem problém s pletí a jako zcela upřímně je to strašně frustrující a já ten problém měla docela dlouho. Podle mě jsem ho měla klidně jako rok a půl a pamatuju si, že půl roku, taková ta inkriminovaná doba, tak já vůbec nechtěla chodit lidi, mezi lidi. Fakt jsem jako nechodila na žádný jako společenský události, nechtěla jsem ani žádný focení, protože tam musíte většinou přijít nenalíčený a mě už jenom ty pohledy, které třeba vůbec nesměřovaly tam, kam si myslím, tak mě dokázaly tak strašně rozhodit, že jsem měla domů úplně jako vysátá a s pocitem jako méně cennosti, takže ta pleť ve mně jako rezonovala hrozně moc a jako hodně jsem to řešila. Hodně jsem to řešila. Myslím si, že ale to člověk v sobě řeší víc, než se to třeba řeší na place, protože víme, co dokáže všechno udělat retu, že tam nepozná nikdo nic, ale já jsem necítila ani trochu ve svý kůži. Tady takže pak, když se to stane, tak se to stát může, všichni, nikdo to nebere, jakože jsi méně cenný, ale s tebou to jako strašně, strašně rezonuje. S tím sebevědomím to určitě hodně udělá. Už, jak předtím Andrejka říkala, už tam asi úplně nenakráčíš jako ta kráčka, která ví, že to stane, protože ty to zevnitř cítíš trošku jinak, takže... No a je to hrozně, zrovna ten strach je prostě strašně čitelný. Tam přijdete úplně jako nahý v podstatě, úplně s nahým obličejem, všechno je vidět a jako je to prostě ta pleť je takový neřád, no. Já pak tady čtu, nevím teda, jestli seš, i když teď je to hodně diskutovaný téma a hodně to i se zdravým životním stylem, který ty, dejme tomu, vyznáváš, souvisí, tak je to antikoncepce. Sleduje to asi hodně mladých holek, tak... Jestli se k tomu chceš vyjádřit, tak klidně můžem, ale jestli nechceš, tak nemusíme. Jako já s tím problém asi nemám, ale já děkuji svý mamce, že mi antikoncepci zakázala, takže já ji nikdy neměla a nikdy s tím nehodlám začít, protože už jsem slyšela takových nešťastných příběhů a takových jako zdravotních katastrof, že ani svýmu třeba nějakému miminku holčičce bych to jako snažila se rozmluvat. Vlastně bych jí to jako nedovolila. Takže pokud, já jsem třeba antikoncepci, když mi bylo 15, chtěla jenom proto, aby mě vyrostly prsa. Takže si myslím, že tady v tom je strašně jako potřeba, aby zasahovali rodiče a snažili se jim to nějakým způsobem vysvětlit, protože ty z toho rozum nemáš, jo. Já viděla holky, které kolem mě měly velký prsa a chtěla jsem je taky. A bylo mi jedno, že je mi vlastně ještě úplně k ničemu, ale prostě holky to berou, tak já to chci taky. Ale teď jsem za to strašně vděčná, že se mě to jako nedotklo. Už třeba kvůli tomu, když to pak člověk vysadí, tak jaký má, jak se mu zblázní ty hormony, tak já vím, jaký pak řeší holky fakt jako obrovský boláky na obličeji a to jako nejsou veškerý zdravotní problémy, které z toho můžou nastat. Takže já zrovna jsem jako odpůrce antikoncepce. Tak to si myslím, že je asi ten lepší přístup. Můžu být u Pure Model, když bydlím 2 hodiny u Prahy? Určitě. Máme modely a modelky z celé republiky. Zrovna Andrejka původně ani taky není z Prahy. Ty jsi vždy, že? Já jsem z náchoda z vesnice. Můžu tady vesničanky, je to úplně v pohodě. Já bych jako vzdálenosti bych se nebála, to je jako vztah na dálku, prostě musíte se zatím občas přijet. Pokud to má potenciál, tak to půjde. vyděláváš si modelingem, jenom modelingem, tak my všichni víme, že ty jsi influencerka, takže úplně primárně jenom modeling to není, ale myslíš si, že se modelingem dá v téhle době uživit? Vyloženě jenom tím?
No, je to hodně těžký. Jako pokud chce někdo dělat modeling jenom v Česku, tak musí být podle mě fakt jako úplně na špici, aby se tím jako dalo uživit a nestresovalo tě to, aby si přežil další měsíc. Ono se totiž může stát, že vyhraješ kampaň velkou za spoustu peněz a pak se další jako měsíce nemusí dít nic, takže je hrozně riskantní se na to spoléhat. Dobrá, dobrá. Ještě zpátky k té pleti. Ty jsi říkala, že vlastně jsi problém měla s akné, je něco, co ti pomohlo. Já vím, že tohle je hodně individuální a každý, pokud máš problém s pletí, slečna se ptá, tak určitě jako prvotní, co udělat, tak zajít k lékaři. Ale jestli třeba ty máš něco, co ti pomohlo, protože všichni asi víme, že to není úplně jenom o stravě a od těch co si na ten obličej dáváš, ale i o tom, co konzumuješ a jak se obecně psychicky cítíš, tak je třeba něco, co bys ty mohla doporučit, co tobě pomohlo v těchto chvíli? No, jako co se týče té pleti, tak já s ní nikdy neměla jako sebe menší problém. Měla jsem jeden pupínek a to bylo jako všechno, ale pak jsem se dostala do takový jako životního svízele a v tu chvíli, jak jsem jako byla ve velký psychický nepohodě, tak se mi to okamžitě projevilo jako na tom obličeji. A čím víc mě to trápilo, tím horší to bylo. Vy se fakt zavřete do takový té bubliny, že prostě už nikdy nebudete hezké, že prostě furt máte tyhle a zahojí se vám jeden takový, nějaká boulička na obličeji a udělají se dvě další. Je to strašně náročný jako psychický proces a já jsem si pak našla moji terapeutku Janička Zubalová a to byla taková moje jako absolutní víla v tom, že mě za prvý dokázala psychicky srovnat, vysvětlila mi, co se tam děje a proč se to děje. A pak jsem začala používat kosmetiku Dermalogiku, se to tady můžu říct Dermalogiku, a tam mě jako pleť narovnala zpátky. Neříkám, že se mi teďka nic jako neudělá, udělá se mi pupínek, ale za prvý už se z něj nehroutím a už vím, že vím, co mám dělat, že jsem třeba, nevím, na mě jako, já mám silný alergen jako kakao, takže nemůžu prostě čokoládu a sladký jako v nějaký velký míře, takže vím, že jsem prostě nějak třeba prasila nebo alkohol, ten je jako u mě velký průse. No se napiju a jsem hnedka osypaná, takže se vypozoruješ, co ti jako škodí a pak se z toho snažíš jako vymanit. No, když se to zase stabilizuje, je to fakt o tom, jak se jako cítí. Když to přestaneš řešit, když se přestaneš koukat na sebe každý den do zrcadla, tak a začneš mít tu svoji pleť ráda i s těma nedokonalostma, tak se to začne lepšit, ale musíš jí dát ten klid a ten čas. A já byla hrozně jako, že zítra chci mít hezkou pleť, prostě namažu se tímto tím krémem a chci mít zítra hezkou pleť a tak to jako není. A když to člověk pochopí, tak zjistí, že to je prostě práce na půl roku a že to musí vydržet. Takže je to hodně i o té psychické pohodě a o tom, jak se cítíš. Na to vlastně i navazuje otázka, jak se zbavuješ stresu nebo jak na to, abys byla psychicky v pohodě. Ty už jsi zmínila terapeutku, tak je něco, co ti mimo terapii, jestli na ní stále... No ale pozor, já myslela terapeutku jako skin terapeuta, jakože pleťová. Byla tak, že jako v Americe ale... máš terapeuta a tam dochází. Jo, ne, ale jako samozřejmě proti terapeutovi, jako to si myslím, že je taky určitě forma nějaký jako psychický podpory a není vůbec se jako za co stydět, ale já třeba na mě hodně jako funguje ten sport, jako když se jdu zaběhat, ale takový ten fakt pravidelný sport, když každý den mám nějaký výdej, tak ty endorfíny vás jako hrozně spravějí. Za prvý máte dobrý pocit, že jste pro sebe něco udělal a vyplavíte ze sebe takovou tu nějakou nastřádanou negativní energii. Což zní jako strašný kliše, ale funguje to. Jak mít větší sebevědomí, Andrejko? To máš nějaký tipy. Já taky ráda si poslechnu. Hele, myslím si, že jako k lepšímu sebevědomí i fungují lidi, kterýma se necháváš obklopovat. Když máš kolem sebe takový to správný jádro, se kterýma si jako
nějakým způsobem i dokážete dodat potřebnou energii, tak to jako nemít vedle sebe takový ty toxický lidi. Jo, tím bych asi začala. Ale je to hrozně o tom, jak si jako... Hele, já tyhle ty téma, pro mě je to hrozně těžký říct, protože to hrozně může sklouzávat k takovým těm jako rádoby psychologickým nějakým kecům, jo, kterýho jsou všichni předsycený jako třeba z internetu. Ale já třeba se sebou jako třeba před spaním jako mluvím a říkám si, jo, prostě tohle se ti povedlo, začala jsem si psát deníček vděčnosti. A myslím si, že na ty věci člověk začne pohlížet taky trochu jinak. Prostě si každý večer napíšu. Zní to jako asi pro někoho, kdo s tím nemá zkušenosti zvláštní, ale já si každý večer napíšu. Byť to je nějaká jako maličkost, za co jsem vděčná. A myslím si, že se to projevuje i tím, že ty věci jako vnímáš daleko víc pozitivně, že si nějaký věci přestaneš úplně brát a začneš si ty hezký věci mnohem víc užívat. Mm-hmm. Teďka přemýšlím, jestli to souvisí nějak s tím sebevědomím, ale je to asi o tom, jak se celkově cítíš. Prostě když děláš věci, které tě bavějí, učíš se novým věcem, tak to všechno tě dělá jako silnějším a takovým spokojenějším. Mm-hmm. Určitě, určitě. S tím souvisejí i nedokonalosti, tady se spoustu lidí ptá, jestli v modelingu vadí rovnátka, jestli vadí jizvy. Myslím si, že v tomhle tom už je modeling hodně diverzní, jak jsme tady už říkali, že spoustu právě těchhle z těch nedokonalostí, i třeba mezery mezi zubama, cokoliv, jsou hodně, teď se to... Pohodě. Už jsme tady! Ale jo, jako já sám sama prostě koukám na ty holky a hrozně mě baví, když má třeba někdo, když má někdo pyhy, když má někdo, prostě kolikrát ty jizvy jsou prostě strašné. Strašně hezký na těch lidech a je to taková jejich přednost, ale i tou dobou si myslím, že ty lidi se to teprve začínají mít rádi, že najednou jako vidějí, že když se šínej, takže to není nic, co by si, protože jako děti na sebe dokážou být hrozně zlí a ty, když jsi za něco šikanovaný, tak v tom nevidíš úplně věc, kterou se chceš chlubit a na to si jako podle mě musíš přijít až časem. A je to i tím, že jako zažíváš nějaký věci, pohybuješ se v nějakým prostředím a strašně tě to všechno tvaruje. Je třeba nějaká nedokonalost, kterou máš a dejme tomu tím, že jsi v modelingu, tak vlastně ses přesto dostala, nebo máš takovou nějakou na sobě chybku, který si neustále všímáš, nebo který jsi všímala a vlastně zvládla si z toho udělat přednost? Nebo... No, jako myslím si, že to chvilku byl i můj hlas, jako já jsem ho předtím vůbec nevnímala, že je nějaký to, ale tím, že na něj neustále všichni poukazovala, tak jsem si říkala, tak tě to jako pozastaví se na tím a říkáš si, tak já mám prostě něco špatného s hlasem, ale teď už k tomu přistupuju, takže asi mám něco jinak s hlasem, ale aspoň se to teda všichni jako zapamatujou a myslím si, že i jako ty lidi už si nějak k tomu jako našli i cestu, pochopili, že to není nic, co jako asi nějakým způsobem přehrávám, ale že to je prostě moje a že to nezměním. A prostě už to vůbec nevnímám něco, co by mě mělo nějakým způsobem jako omezovat. Měla jsem teda problém a to jsem měla už od třeba od 14, ale nikdy jsem o tom nemluvila. Měla jsem problém se svým nosem, ale to je taková věc, která prostě jako nebyla hezká, takže nevím, jestli z ní jako jde. Pro mě jako to přednost, udělat z ní přednost pro mě nebylo jako vůbec možný, protože to byla pro mě taková vnitřní frustrace. Já jsem
o tom nikdy nemluvila. A když jsem se po jako 6 letech nebo ve 20 rozhodla, že to chci změnit, tak všichni, a co máš s nosem? Prostě já jsem se toho nikdy nevšim. Ale já, jak to nikdy jako neprezentovala, tak to nemělo tu dostatečnou pozornost. Ale věděla jsem, že se mi strašně uleví, když to půjde jako změnit. Ale to je prostě taková jako, nevím, mě prostě věci typu, hele, to je, pak jako se těžko prezentuje, že prostě jsou jizvy, pyhy, každý oko jiný jako hezký, jo, ale jako v mých očích je prostě a pro mě ten tlustý nos, který jsem měla, tak to byla hrozná jako frustrace, jak v tom focení, že jsem si říkala, ježiš, tenhle úhel, prostě ten není dobrý a teď mě do něj tlačí a já se tak nechci fotit. A v moment, kdy jsem byla po operaci, tak se mě jako extrémním způsobem ulevilo. Ale tak ono na druhou stranu se říká, že většinou to je tak, že ty máš nějaký komplex, o kterém ty sama víš, ale jakmile na něj nezačneš upozorňovat právě ostatní, tak si to vůbec... Nikdo, přesně. A myslím si, že taky to jako celkově i s... Jako celkově bych doporučovala lidem prostě o těch věcech zbytečně na to neupozorňovat, protože oni to nevidějí, oni si toho nevšimnou. Když máš každý obočí jinak vysoko, tak nikdo se toho nevšimne do té doby, než co ty na to neupozorníš. Je to určitě pravda, takže zbytečně neupozorňovat na věci, které jsou na vás špatně, protože jedině tak si toho ty lidi všimnou, jinak si myslím, že o to ani o nezavadí. Ne, jasně. No jasně. Jsou součástí pure model i modelky menší 170 cm. 170 cm je opravdu taková hranice, takže většinou pod tu se moc nejde. Je velká šance, že člověk, když dělá modeling v zahraničí, tak tam pak musí bydlet. Tak to nám můžeš objasnit, Andy, protože to tak to určitě... Ne, tak to určitě není. Ty holky můžou jezdit jak na... Nebo to řekni asi spíš ty, tak ty v tom jsi kovaná. Ale to tak holky jako vyjíždějí do zahraničí s tím, že mají nějaký option a jsou tam třeba 3 měsíce, nebo 2 měsíce, nebo měsíc, ale nikdy to neznamená to, že by se tam ta holčina musela přestěhovat. Ale je to určitě skvělá zkušenost, protože málo kdy se podíváš vlastně do zahraničí v tak mladém věku. Myslím si, že tě to hodně zocelí, jak hodně holek říká v tom, že se líp naučíš jazyk, prostě poznáš novou kulturu, ale zase to není takový závazek, že se do té země musíš přestěhovat, ale zároveň většinou to bývá udělané tak, že ten model tam kolem těch 2 měsíců je, takže stihneš tu zemi poznat, stihneš poznat to město, stihneš udělat nějaký obrázek. Ale není to nic trvalýho, že bys tam prostě musela bydlet, samozřejmě, když se ti líbí. A je to vlastně i kolikrát jeden z důvodů, proč lidi modeling dělat chtějí, protože můžeš procestovat celý svět jako v podstatě zadarmo a ještě si u toho vydělat jako peníze, takže je to jedna z věcí, kvůli kterým jako se do toho jako mladí lidi vrhají. Co je naopak těžký na tom být modelkou, nebo je něco, co tě na té profesi, dejme tomu, štve, protože každá profese má určitě své výhody a nevýhody, tak co je to v tom modelku? Ale myslím si, že tato profese má jako výhodu v nevýhodě, protože ty máš jako spoustu volného času, jsi v svým způsobem jako svobodnej, ale zároveň nemáš tu jistotu, že každý měsíc tu práci budeš mít. Je to někdy je to v tomhle tom těžký, že jedeš třeba do nějaký země a vidíš, jak kolem tebe tví jako spolubydlící kamarádi pracujou a ty zrovna nemáš žádnou nabídku, chodíš na castingy a klient se ti nevybírá, takže v tomhle tom je to těžký a dost to útočí na tvoje ego, ale to prostě může být jeden týden tak a druhý týden jako nevíš, kam dřív skočit, takže tomhle s tom se ten člověk musí obrnit a nepřestat v sebe věřit a nezabalit to po prostě nějakém jako jednom neúspěchu, protože ty neúspěchy budou a je to normální, je úplně každý, kdo v tom modelingu je. Mm-hmm.
A některá země tě může prostě sednout víc, některá míň, ale ať se, když se prostě chvilku něco neděje, neznamená to, že na to nemáš. Mm-hmm. Tak oni i v různých zemích jsou různý standardy, vlastně po jakých ti klienti jdou. Každý má takový specifický nebo specifičnější typ, po jakém typu modelek sahají, jak Andy říkala, tak jí si třeba oblíbili v Portugalsku. To neznamená, kdy chtěli v Portugalsku, že ty se budeš v Portugalsku líbit, ale můžeš se líbit ve Francii. Je to hodně jakoby diverzní, co se prostě týče toho, jaký máš proporce v obličeji, jak celkově prostě ti vypadá postava, je to fakt hodně, hodně individuální. Takže... Mm-hmm. A jako je to i, někteří se jako fakt potrpí na tom, aby jsi byla vysoká, někteří jsou jako vůči vejce, že to je pro ně až moc vysoký, prostě moc dlouhý vlasy, moc krátký vlasy, moc světlý vlasy, jakože ty, někdy ty podmínky jsou jako absolutně prostě jsou po každý jiný. Mm-hmm. A nikdo je nikdy dokonalej pro každýho klienta. Tak, přesně. Jak zůstáváš svá, když seš před kamerou nebo před foťákem? Jak se jak ovlivnit okolím se tady má? Jak se nenechat ovlivnit okolím před foťákem? Já si moc nerozumím úplně té otázce. Já si myslím, že to tady Kiki myslela tak. Já rozumím, že pokud je na focení víc lidí, samozřejmě pohybuje se tam víc lidí, není tam jenom fotograf, je tam i stylista, je tam make-up artist, spoustu prostě dalších modelů. Tak jak se nenechat vyvíjet z rovnováhy, bych to tak pochopila já, když víš, že na tebe prostě všichni koukají, všichni tě sledují, jak ty tam pozuješ, jak si prostě, dejme tomu, jet to svoje a nekoukat. Ale to je to podle mě i dost na práci toho fotografa, jak s tebou komunikuje, jak tě, ty se vždycky, já to mám vždycky tak, že se jako musím rozfotit, a prostě pár snímků vždycky je to o tom, že si na sebe zvykáte, protože každý fotograf, každý tým funguje jinak a i třeba ta rychlost toho focení je jiná, takže se na sebe musíte zvyknout, takže pár snímků je vždycky takových jako zvykací a pak mi přijde, že když jsi jako na tom setu, že úplně zapomeneš, že kolem tebe někdo je, jsi v takovém jako tranzu, že úplně odstřihneš ten okolní svět. Aha. A podle mě dostaneš se do takový flow, třeba jako, já nevím, jako když děláš domácí úkol, najednou zjistíš, jak se to má spočítat, tak ti jako utíká svět, ani nevíš jak. A přesně takhle to je i před tím foťákem. Aha. Určitě. Že já už jsem jako ze začátku jsem si říkala, že tak tady je lidi, tady na mě všichni budou koukat, ale ty prostě pak najednou zjistíš, že je vůbec nevnímáš. Mhm. Já vím, že se pak někdo ptal i kolik, to je taková dost specifická otázka, ale kolik lidí je na focení? Ono je to teda hodně individuální, ale jak to třeba jako bylo někdy fakt nějaké focení nebo něco, kdy jsi řekla, ty jo, jako cítím se úplně stísněně, je tady prostě moc lidí, nechte mě chvíli bejt, jak to ty máš nebo jak to ty vnímáš? Jako někde je ta produkce jako fakt velká, ale mě to poslední dobou jako čím větší je, tím si všichni prostě úplně, okay. Jakože teď je to o tobě prostě a užij si to. Já fakt vždycky myslím na to, než když jsi nervózní a říkáš si, ježišmarja, budu dost dobrá, tak si říkají, ne, prostě podívej se, kolik tady je lidí, prostě užij si to, je to o tobě, teď tady chceš podat ten nejlepší výkon a až budeš odcházet, tak chceš vědět, že jsi to užil a že jsi ze sebe fakt dal to, co v tobě bylo, to, co v tobě dřímalo a že jsi to jako zasloužil. Takže já teď o tom přemýšlím fakt, že prostě si to chci užít. A čím víc lidí tam je, tím větší mám pocit takový jako oslavy. Asi to je i tím prostě, že teďka tý práce i tou situací bylo poskromnou a těch lidí se nikde moc nepotkával. Takže teď, když jsou někde lidi, tak jako plesám. Takový to, lidi. úplně tě chápu. Juj, to je otázka, to by, no, co vlasy? Co bys dělala, když by tě chtěl někdo obarvit nebo dokonce ostříhat?
kvůli focení nebo kampaní. Vadilo by ti to, šla bys do toho? Jo, hele, muselo by to být jako fakt lukrativní a jako kdyby to byla kampaň prostě, že si řeknu, ty krása, tak fakt to za to stálo, prostě roční kontrakt, bomba, je to nádherný, tak bych do toho jako možná ochotná byla jít, ale pokud by to bylo něco pofidérního a jen tak jako něco, prostě tady nějaká práce, tak ne, tyjo, já vím, jak dlouho to roste, jak jsem s těma vlasama jako zápasila, kolik mě to dá práce se o ně starat, a takže jen tak bych do toho nešla. Tak, tomu jak... závidím klukům, že ty to můžou sundat a nedělat si s tím vůbec žádný starosti. Pravda, pravda. Dost zajímavá otázka. Pojďme to pojmout tak, když by se zhlásila znovu do Pure, jaký fotky bys poslala, jak se má člověk nafotit, jak se nafotit tak, aby to agenturu zaujmulo? Jaký typ fotek bys ty jako začínající modelka poslala, když do toho takhle? Jako s vědomostma, který mám dneska, nebo když bych neměla vůbec žádný? Který máš asi dneska, protože si myslím, že to by asi úplně holčině nepomohlo, tak jestli bys nám mohla dát nějakou radu, jak bys na to už s dnešníma vědomostma šla, když by se snažila. Pokud jako nemáš nikoho po ruce, tak si myslím, že jako to focení jde zvládnout i doma, u nějaký bílý stěny, s nějakým úplně lehkým make-upem, žádný takovýhle prstínkový jako vlny, prostě s přirozenýma, hezky upravenýma vlasama. Poslala bych fotku postavy, poslala bych fotku jako portrétu a pak třeba nějakou jako pózu do půl těla, ale aby to všechno působilo jako čistě a přirozeně. Určitě je asi důležitý tu postavu vidět, protože tak jako tak by se to nafotilo v agentuře. Mm-hmm. A jenom asi upozorním, že úplně nemá cenu dělat nějakou retuš, protože přesně jak říká Andrejka, tak když už vlastně nás ten člověk zaujme, tak se ho pozveme na casting a tak či tak se na to v uvozovkách přijde. Jako, tady face-up neprojde. To nejpěknější, nejlépe bez make-upu, takový fotky jsou super, u bílý stěny. Skvělý. Jak se ti fotila kolekce od Beaty? To je otázka. No, tady se někdo ptá, tady ty někdo hodně... Já jsem velice poctěna, že s Beatou můžu pracovat, takže pro mě jako každý focení s ní. Jako Beata je strašně inspirativní i jako člověk. Mě strašně fascinuje tím, jak ona dokáže číst lidi. Ona naprosto přesně vycítí, když se necítíš dobře nebo se cítíš trošku nesvá, tak hnedka ví, co má říct, jak tě má postavit, jak se má zachovat, že je to fakt takové jako velice inspirativní i mentor, takže pro mě je to dělat s ní opravdu jako čest a strašně si ji vážím. Už jenom tím, jak dlouho tady funguje a jak pořád jako tvoří skvělé věci, to je jak podle mě na český rybník velice obdivuhodný. No tak to doufám, že si to tady ten náš stream pustí. Jinak hodně lidí se ptalo, jestli to bude uložený, určitě to uložím, takže se na Andrejku můžete kouknout ještě zpětně. Do jakých zemí... do jakých zemí se nejčastěji s modelingem jezdí a jak je to s jazyky, když takhle někam vycestuješ? Měla jsi teď třeba osobně nějaký problém, musela se slít naučit anglicky, pomohl ti modeling, nebo... Já si myslím, že když jedete někam do jako jakýkoliv země, tak tam kolikrát jezdí fakt holky, který umějí jako říct jenom hello, my name's Andrea, prostě fakt jako neumějí nic. Ale vy jste v takovém jako prostředí, že vás to rozmluví a naučí mluvit. Prostě musíte se tam sami o sebe postarat. To je takové jako boj o přežití ze začátku. Není to nic příjemného, ale tak vás to vyzbrojí, že se vrátíte podle mě jako úplně jiný člověk. Prostě tím životem fakt políbený a otrkaný. Mm-hmm, určitě. Lidi v modelingu dospívají prostě o pár let dřív, než jako normálně, protože
fakt jste donucený se o sebe postarat. Určitě, to spoustu holek říká, mnohokrát ta holka vycestuje sama v 15, na to tady bylo taky hodně otázek, jestli vlastně se může cestovat, když seš ještě neplnoletá nebo neplnoletý, tak může, nemusí cestovat s vámi rodiče. A rozhodně já si myslím, že je to přínosný, protože jak Andrejka říká, tak tě to obrní v mnoha ohledek, prostě zocelí tě to, když se vrátíš, tak... Jseš fakt jiná a to si myslím, že hlavně v tom dobrém slova smyslu, to si myslím, že mi i můžeš potvrdit, že prostě... Jo, určitě. Jo, ty jsi jako neustále vystavovaný nějakým jako v různých životních jako etapách, situací, nějakému tlaku a po tady té zkušenosti se jen tak z něčeho nezhroutíš, prostě víš, do čeho půjdeš a víš, že máš ty zbraně, jak to přežít. Mhm, určitě. Co si, tady se někdo vyloženě ptá, co si sebou bereš na casting? Máš nějaký svůj, to bych chtěla takovou tu, jak máš vždycky ve Vogue, co je v tvojí tašce? Kabelce. Ty jo, jako v kabelce bych toho, většinou to je nějaký outfit, ve kterém je jako vidět moje postava, abych si nevzala nějakou úplně oversize mikinu. Ale co si beru, tak já vždycky mám s sebou žvejky a takový malý parfém, ale nějak zvláštně to na castingu nepomáhá, takže asi nějaká speciální výzbroj není potřeba. Není. A co třeba jíš? Máš nějaký, protože myslím si, že je takový stigma, že třeba spoustu holek před přehlídkou, před focením zdává jenom zeleninový džusy, moc jako nejímáš nějakou rutinu, kterou ty před focením nebo před přehlídkou dodržuješ, nebo třeba co během toho konzumuješ, abys prostě vypadala co nejlíp? No, hele, zjistila jsem, že už mi jako nestačí jeden den vynechat jako nějaký jako cukříky, takže si myslím, že já už mám pak jako ty přípravy minimálně ty 3 dny. Ale, nebo takhle, já se to snažím jako furt se nějakým způsobem udržovat v kondici, aby mě nic nepřekvapilo, ale snažím se vždycky jako hrozně dobře vyspat. Fakt snažím jít spát brzo. Snažím se jít spát brzo, abych neměla pytle pod očima, abych jako... Ne... Juj, zase. Seklo se to? Seklo, mě vždycky, když se to sekne, asi mě... Je to dobrý. Já nebo ty, ale už se zase vidíme. Jo. Jestli jo, dobře, takže kde jsem skončila? Takže chodím brzo spát a snažím se jíst tak maximálně kolem tý, jako kolem tý 8 a dál už ne. Ale a taky si nedám úplně jako svíčkovou se 6 nebo burgera, jo. Ale že bych jako pila jenom vodu a jedla okurku, tak to se říct nedá. Ale prostě se snažím nějak jako nějakou lehkou stravu den předtím jít. Aha. A ráno snídám vločky, abych se necítila nafouklá. To já právě mám pocit, že po vločkách teda vždycky jako extrémně jsem teda nafouklá. Během focení teda pak máš nějaký speciální jako svačinky nebo něco, co je třeba i novým holkám, který jsou new facey nebo lidem, kteří se teprve do modelingu dostávají. Je něco, co si třeba jakoby balíš nebo jak to vlastně na focení je... Máte tam jídlo, je tam catering, protože to si myslím, že se spousta lidí jako představuje, že prostě přijede na to focení, teď tam prostě... A hodok vás. Plnej stůl a jak to je? Balíš si něco sebou? Je to fakt tak, jak si spousta lidí představuje? Nebo jak to je? Jak to probíhá? Není to tak určitě. Na spousty focení se člověk jako to jídlo musí obstarat sám. A jako já si to jídlo beru, jako že se třeba nakrájím, většinou se krájím fakt zeleninu. Je to takový, že za prvý nechci ani třeba prasit před tím klientem, takže do sebe dávám něco, co mi chutná, ale zároveň to vypadá dobře. A beru si vždycky vodu, abych jako byla v pohodě, že budu mít svůj pitný režim.
A jako někdy, když máte fakt štěstí, tak se stane, že tam nějaký catering je, ale kolikrát jsou to prostě klasický sendviče. Sendviče, bílá houska, tam nějaká šunka, sýr, když máte kliku, jinak tam jsou třeba jako sušenky, hroznový víno a tím to hasne, jo. Takže ten keťas prostě, to třeba, když se točí reklama, tak je to jiný, nebo nějaký kampaně, to tam je o vás jako postaráno hezky, ale myslím si, že převážně na těch foceních se to nějak extra neřeší. Prostě je tam něco, aby měl člověk co zakousnout, ale popravdě mu to jako stačí, protože když má hlad, je takový jako už třeba po tom focení unavený, tak je prostě rád, že se do něčeho kousne a je mu úplně jedno, co to je. I kdyby to měla být jako nějaký štráfek čokolády. Ale jako já, když si dělám svačinu, tak prostě se třeba, já nevím, nakrájím mrkev nebo jabko a je to takový, že se do něčeho kousneš a zaženeš hlad a najíš se většinou až po focení. Já vím, že tady i byly otázky, jak dlouho průměrně focení trvá. To je hrozně těžký specifikovat, protože je strašně, ale strašně individuální. Ale měla jsi ty třeba nějaký focení, který trvalo až do noci a fakt jsi říkala, že už mě nechtějí domů, už to nezvládám. Stává se to třeba běžně, že jsou fakt jako takový těžký podmínky, že třeba musíš prostě, hodně holek nemá rád focení v zimě, kdy prostě venku je 5 stupňů a ty musíš běhat v šatičkách a hrát si prostě na to, že těch stupňů je 20, tak nějaký takový... No. Ono to je většinou je to tak, že v zimě se fotí letní kolekce a v létě se fotí zimní kolekce, takže ty podmínky jsou kolikrát jako dost nehostinné. A podle mě se začneš uvědomovat, že to je super nepříjemný, až když jako máš čas nad tím přemýšlet, protože v moment, kdy se to fotí, když jsi v tom zápalu, tak prostě úplně ti sepne jako hlava do jiného programu, naskočí ti jako adrenalin a ty vlastně nevnímáš, co se kolem tebe děje. Až když je třeba pauza, tak si říkáš, že ještě je strašná zima, prostě hoďte na mě kabát. Ale jako je pravda, že když se fotí v zimě a jsi jako fakt spoře oblečený, tak prostě to musíš kousnout. No. Ale myslím si, že ty klienti se pak snaží jako to uspíšit a vědí, že je zima a nechtějí tě tam zbytečně trápit. Fakt se jako snaží tě vyhovět a nikdo nechce, aby modelka odcházela nemocná. Takže když jsou pak takovýhle podmínky, tak to focení je svěžnější. Ale když je venku hezky a je potřeba něco nafotit, tak prostě hold, jako je to čas, který je potřeba využít, no, a musí se to dotáhnout dokonce. Takže někdy se to prodlouží jako pravidelně, je jako sklus, to všichni víme prostě, že se to neodhadne, ale není to nic, co by jako se v ten moment nedalo jako kousnout. Prostě ono ti to hlavně to focení, nebo každý focení ti strašně rychle utíká, kor, když jako se fotí něco velkýho. No, promiň. Já jsem si do toho sama skočila, už ani nevím, co jsem chtěla říct. Jenom chtěla zeptat, jak dlouho trvalo tvoje nejdelší focení, jestli máš nějaký na paměti. Či jsi fakt... Když jsme třeba fotili pro Rakvér, tak jsme někdy na place jako byli jako od 7 do 7, takže to bylo jako poměrně dlouhý. Ale tam jsme zase... Tam jako hrozně i je fajn, když se pak sejdou ty lidi, že je to správňácký, tak ti vlastně ani nevadí tolik času tam být, protože je tam zábava, je tam sranda, prostě si to tam zařídíš, nebo máš čas, jsi na Instagramu, něco prostě děláš. Ono to vždycky nějak uteče. Určitě. Koukám, co nám jde skloubit s modelem. To už jsme tady tak nějak zodpovídali, určitě modeling a škola skloubit jde, jak slečna pak pod tebou píše, chce to píly, ale jde skloubit spoustu věcí. Andrejka je to skvělým příkladem, že modeling, horolezectví, sport, influencering, všechno dohromady, takže záleží fakt na tobě, jaký si to uděláš, tak si myslím, že určitě. Já už koukám, že my tady diskutujeme skoro... No já na to teďka taky koukám. Se nám to trošku protáhlo. Hele, s těma zálibama podle mě to je fakt o prioritách. Myslím si, že se jináč
člověk rozhoduje, když je mu 15, nebo když je mu jako 21 a dál. Prostě najednou ty priority máš jiný a je to normálně, je to v pořádku. A je jako hrozně fajn i o tom mluvit s rodičema a ty rodiče nějakým způsobem za prvý je poslouchat, ale za druhým jim jako i sám dokázat, že to jako zvládneš a postavit se k těm věcem zodpovědně. Prostě nemáchnout nad nima rukama a občas si zkusit prostě tomu i něco obětovat. Hold, jako je to pořád modeling a je hrozně fajn si jako u toho krejt záda něčím, co vás jednou v budoucnu prostě i na starý kolena může živit. Určitě. A když děláš školu, která tě baví, tak určitě bych jako se snažila to dotáhnout. Mm-hmm. Myslíš si, že protože víme, že jsou modelky, které pracují i ve velmi vysokém věku a tím myslím třeba, nebo velmi vysokým, v 50 mají pořád práci. Umíš si představit, že ty bys se třeba živila modelingem až do nějakého fakt jako vyššího, nebo jak to vnímáš? Třeba myslíš si, že máš dobrou genetiku, jak si myslíš, že se to bude vyvíjet, jak to plánuješ? Já to plánuju velice dobře, ale to, jak se to ve skutečnosti, jako hrozně záleží, jo. Jako kdyby někdo stál o to, abych v 50 něco fotila, tak budu velice potěšena a budu jako mít obrovskou radost toho, že má o mě ještě někdo zájem, ale zároveň si dost dobře nedokážu představit, že to bude moje jediná aspirace, jo. Asi bych už v tomhle tom věku chtěla mít tu kariéru i někde jinde a pokud to bude pořád jako skloubitelný s modelingem a opravdu jako o to někdo bude stát, tak budu jako velmi potěšená, ale asi nechci, aby to byla jediná má jako povinnost. Určitě. Pak koukám, že tady se hrozně ty otázky opakujou, co se týče akné, když jsi začala s modelingem. Tohle to všechno už jsme s Andrejkou zodpověděli, já ten stream uložím, takže se na to zpětně určitě můžete kouknout, jsou tam tyhle ty všechny informace. Takže jestli se chcete někdo na něco, mě to hrozně uteklo, ty 2 hodinky, jakože já jsem a jako jo, no trošku jsme to tady prodiskutovali. Takže jestli nemáte už co modeling a brýle, to se omlouvám, to jsme úplně přeskočili, co modeling a brýle, to je hodně specifická otázka, já si myslím, že čočky jsou asi vždycky možnost, nevím. Jako mám pocit, že brýle jako vůbec nemusí být nějaká překážka. Je. Tetování a modeling, ty máš nějaký tetování, Andrejko? Já jsem nepoškvrněna. No, jako dlouho jsem jako chtěla, mluvila jsem o tom, ale když už jsem se jako k tomu dostávala, tak jsem vlastně zjistila, že jako není nic tak dostatečně jako hlubokomyslného, že bych to chtěla zvětšit na svém těle. Ale myslím si, jako, že když to je nějaký drobný tetování, tak se s tím jako pořád tady jsou ty retuše, které to dokážou spasit. A naopak, když jsou pak třeba nějaký modelky, které jsou extrémně jako výrazně potetovaný, což je ale potom zase úplně jiná kategorie, ale jsou tam takový. Ale určitě. Ale myslím si, jako, že modeling tetování jako takovej úplně nevyhledává, takže že bych s tím brzdila. Myslím si, že se to hodně mění, přesně jak Andrejka říkala, tak už jsou i vyloženě, já vím, že jsou agentury, které se specializují na lidi právě třeba hodně potetovaný a co se týče malých tetování, tak většina agentur včetně nás to už jakoby dokáže akceptovat, jsou tu prostě věci jako retuše, make-up, takže pokud to není úplně tetování přes celou paži, tak by to neměl být problém. Nějaké typy ke castingům, to asi hodně souvisí, jak už jsme diskutovali s tím sebevědomím, prostě Andrejka říkala, že nejlepší je tam nakráčet, jako bys tu kampaň už dostala. Jako vítěz. A tak. A dostaneš ji stejně tak, jak přesvědčit rodiče. To už jsme taky všechno diskutovali, takže já si myslím klidně, že
Ráda bych se stala modelkou. Jestli kdokoliv by tady chtěl nějakým způsobem stát modelem nebo modelkou, tak máme v bio link na naše webové stránky. Tam můžete vyplnit formulář a my si pak domluvíme s vámi, nebo naše scoutka si s vámi domluví casting. Takže není asi nic rychlejšího a snadnějšího, než do toho prostě skočit. Já jsem všema deseti za to, jakýkoliv věc zkoušet, jestli se vám modeling prostě líbí. Někdy jste o něm přemýšlela, tak není nic jednoduššího, než to prostě zkusit. Mm-hmm. Hodně lidí tady i naráželo na věk, jestli tohle je moc, moc starý věk pro modeling a tak. Přesně jak říká Andrejka, za zkoušku nic nedáte, takže zkoušejte a uvidíte. Jak si daleko s obrazem? Já jsem taky zaregistrovala, že ty jsi hodně poslední dobou dala do malování. Myslím si, že tohle je přesně to počasí, na který jsem čekala, abych svůj obraz dokončila, takže obraz bude brzy hotov. Tak to pak Ještě jsem to nevzdala. Mám tam i takový cvočky, na který se chystám pověsit, takže obraz jako 100% bude. Čekujte na Andrejčiným Instagramu. Takže já si myslím, že my už ty otázky, co se tady tak nějak periodicky opakují, jsme už všechny zodpověděli, včetně rodičů a povolení, takže klidně, jestli je něco, co nám chceš, Andy, ještě sdělit, tak já budu moc ráda, ale myslím si, že určitě jsme tak zodpověděli všechno. Nechcete udělat autogramiádu? Uděláme autogramiádu v létě, uděláme autogramiádu. Já si myslím, že jsme toho fakt zodpověděli spoustu, jak jsem říkala, záznam uložím. Moc děkuju, Andy, že jsi takhle tady na nás našla čas a že jsi pomohla zodpovědět otázky, které jste jí tady všichni dávali. Já děkuji, Teresko, že jsi mi věnovala tolik času a za tak hezký otázky. Ale jako jestli bych chtěla něco jenom vzkázat, tak si myslím, že za prvý zkoušet nový věci je strašně důležitý. A nebát se toho, když se to prostě občas nepovede. Prostě se z nich ponaučit a třeba je i zkusit znovu, protože už budete silnější a budete vědět, jak to tam chodí. A hlavně jako být taky autentický, prostě nehledat na sobě neustále chyby, prostě brát se tak, jak jste. A ono to se pak odrazí i na tom, jak vás budou brát všichni ostatní, protože když na sobě budete neustále hledat ty chyby, tak je budou hledat i ostatní. Když se budete mít rád a budete spokojený, tak to z vás bude sršet a chodit na casting jako vítěz. Přesně, tak to si myslím, že bylo takový hodně hezký sdělení takhle nakonec. Takže já asi ještě jednou poděkuju. Děkuju i za všechny, co jste se tady na nás přišli podívat. A zase snad někdy příště s Andrejkou. Tak jo. Tak děkujeme moc krát za vaši účast. Byli jste trpěliví 2 hodiny. Tak jo, tak se mě krásně, tak pak. No, a vy všichni tady taky zatím. Mm-hmm.